Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. To, co podle statistik alespoň jednou za život zažije každý pátý člověk, i provází pravidelně posledních 10 let. Úzkostná porucha a panické ataky. Své zkušenosti s tímhle problémem popsala v nedávno vydané knize Život s panikou. Spisovatelka Alžběta Bublanová je hostem DVTV. Dobrý den vám přeju. Já taky přeju dobrý den a děkuji za pozvání. Teď dýchám, ale co když za 5 minut už dýchat nebudu? Vevnitř pod hrudním košem se mi to čím dál víc stahuje a stahuje a já nemůžu přestat myslet na to, jak začnu hystericky křičet. Ať někdo zavolá záchranku, jak se začnu skutečně dusit a jak budu čekat, jestli se dožiju jejího příjezdu nebo ne. I takhle v knize popisujete stavy, kterými jste procházela. Je tohle typický příklad panické ataky? Jo, já myslím, že jo. Že to takhle mají všichni panikáři, obzvláště začínající, kteří s tím ještě neumí pracovat, tak hodně často to zaměňují právě s infarktem. Takový to, že mají pocit, že se dusí a že opravdu třeba do 5 minut umřou, pokud nepřijede záchranka. Ale na ta panická ataka sice jako vypadá děsivě, ale ve skutečnosti se vám nic nestane. A hlavně jako dá se s tím pracovat. Takže jenomže to ten člověk pravděpodobně vůbec neví, když se ho to dotkne úplně poprvé. Vy si vzpomenete na svoji první panickou ataku, jak jste to vlastně vůbec prožívala, co jste si v tu chvíli myslela? Mm-hmm. Jako první panickou ataku si asi, jako to si zapamatuje podle mě každý, ten panikář, když právě že pak trpí těmi panickými atakami. Protože první vlastně panická ataka, člověk neví, že to je první panická ataka. Takže si myslí, že to je opravdu něco, co ho ohrožuje na životě. Takže stalo se to v práci, seděla jsem za stolem a začalo mě být špatně. Nedokázala jsem to úplně jakoby definovat, co je špatně. Nicméně jsem měla prostě pocit, že něco se děje a to něco se musí jako okamžitě vyřešit. A teď se to jakoby nabalovalo, jakože jsem měla pocit, že mě vlastně nikdo nemůže pomoct, jenom vlastně právě ta sanitka. Takže jsem tak trošku jakoby začala vyšilovat. A samozřejmě jako přijela sanitka, že ho odvezli mě a tam se zjistilo, že mi vůbec nic není. Takže se to pak jako začalo řešit, jako proč to vzniklo, že jo, a já jsem... To znamená, že tam jste možná poprvé slyšela o panické atace? Nebo no, už tam předtím právě, že ještě tam ještě ne. Tam ještě ne. A to bylo blbý, protože když to tam neslyšíte, tak jste vyděšená, že nevíte, co se vám děje. Tam mi naznačili, že to je něco psychického, ale neřekli, že to je panická ataka. A já jsem to vlastně zjistila až, nevím, prostě několik týdnů třeba na to. Takže jsem začala chodit na různé terapie a začala jsem s tím pracovat. Ale tam ještě ne, pak ještě přišel tedy jeden takový hodně silný záchvat, který vlastně, i když jsem si třeba taky už mohla myslet, že to je psychické, to je právě ono, že i když jakoby víte, že máte už panické ataky, tak stejně jako vás to tak překvapí, že vy prostě... že vy tomu podlehnete a stejně si myslíte, jako že můžete umřít. Protože je to... I přesto, že máte opakovanou zkušenost s tím, že je vám špatně, že cítíte bolest na hrudi, máte pocit, že na vás jde infarkt, tak i tak, i když se vám to děje opakovaně, tak stále nedokážete ještě pracovat s tou hlavou. Rozumím tomu správně? No takhle, už jo, ale... Teď nemyslím po těch 10 letech, jo, kdy se s tímhle tím problémem potýkáte, ale tehdy, když jste měla za sebou několik panických atak. Trvalo to docela dlouho, než jsem se jakoby naučila to rozklíčovat, samozřejmě za pomocí terapie, která mě, terapeutka mě pořád říkala, ale děti přece víte, že trpíte na panické ataky, tak víte, že to nebude infarkt, ale vím, že takovouhle zkušenost má spousta lidí, co trpí panickou atakou, takže opravdu jako mají prostě pocit, že zase opět umírají, i když jakoby vědí, že jako trpí na panické ataky, protože přece vám nikdo nezaručí, že nemůžete dostat infarkt, to, že máte panickou ataku. A váš mozek si tohle s tímhle s tím začne pracovat. Jo, začne vám to říkat. Jako začne říkat, jasně, trpíš na panické ataky, víš o tom, ale přece jako můžeš dostat infarkt. A teď obzvlášť, že jo, jako já nevím, třeba když byste předtím třeba vykouřila hrozně moc cigaret nebo něco se dělo, nějaká ta příčina, tak si pak říkáte, jo, vlastně to i logické, jo, a teď ještě ta panická ataka se mění. To znamená, že ono třeba bolí jinak,
než to bylo před týdnem. Takže tohle všechno vás tak zmate, že i přesto, že prostě víte, že máte panické ataky, tak si prostě myslíte, že jako už to teda přišlo.